V jedné podzemní noře bydlel jistý hobit. Nebyla to žádná ošklivá, špinavá, vlhká díra, plná konečků žížel a páchnoucí slizem, ani vyschlá, holá písčitá jáma, kde by se nedalo na nic sednout a ničeho se najíst. Byla to hobití nora, a to znamená dobré jídlo, laskavé srdce a veškeré pohodlí domova. Náš hobit byl velice zámožný hobit a jmenoval se Pytlík. Bilbo Pytlík. Pytlíkové žili v okolí kopce od nepaměti a obyvatelé je pokládali za velmi vážené, nejenom proto, že byli většinou bohatí, nýbrž také proto, že se nikdy nezaplétali do žádných dobrodružství. Bilbo tehdy žil naprosto spořádaný život. Ach ano, nikdy nechodil pozdě, vždycky přišel včas. A už vůbec se mu nikdy nepřihodilo nic neočekávaného. Dobré jitro. Jak to myslíte? Přejete mi tím dobré jitro, nebo máte na zřeteli, že je dnešní jitro dobré, ať už o to stojím, nebo ne? Čiže se dnes ráno cítíte dobře sám? A nebo je dnešní ráno jako stvořené, aby byl člověk dobrý? Všechno najednou, myslím. Můžu vám nějak pomoci? To se ještě ukáže. Hledám někoho, kdo by se zúčastnil jistého dobrodružství. Dobrodružství? Nevěřím, že by se někdo na západ od Hůrky zajímal o dobrodružství. Je s nimi jen rozruch a protivné nepohodlí. Zdržují jednoho to běda. Dobrý tro. Čemu všemu vám to dobré jitro neslouží? Teď byste rád řekl, že dobré jitro nebude dobré, dokud nezmizí. Co prosím? Změnil jste se, Bilbo Pytlíku, a ne právě k lepšímu. Promiňte, znám vás? Znáte moje jméno, třeba, že už si nevzpomínáte, že k němu patřím. Já jsem Gandalf. A Gandalf, to jsem já. Když si pomyslím, že jsem se musel dožít toho, aby mě syn Beladony Brolové vydobrítroval jako nějakého cesťáka z knoflíky. Gandalf? Snad ne ten potulný čaroděj, který dal starému Bralovi ty kouzelné knoflíčky do náprsenky, co se sami zapínali a nikdy se nerozepnuli, dokud se jim neporučilo. Snad ne ten muž, co dělával tak vynikající ohňostroje. Starý Bral vždycky pořádal v předvečer svatojánské noci. Netušil jsem, že jste ještě v oboru. A co bych dělal jiného? No! A stejně mě těší, že si na mě aspoň trochu vzpomínáte. I kdyby jen na mé ohňostroje. A je rozhodnuto. Vám to velmi prospěje a mě to náravně pobaví. Dám vědět ostatním. Dáte vědět co? Ne, v žádném případě. Dobrodružství? Tady? Ne. Zkuste to za kopcem nebo za vodou. Tam. Ale přijďte na čaj. Třeba zítra. Dobrý tro.